před startem posledního závodu letošního? Dojmy máme takový, že vlastně jsme to auto měli překvapivě připravený. Že jsme nemuseli, kromě tady instalace vysílačky a hasičák jsme předávali a bylo potřeba udělat jiný držák, tak vlastně jsme nemuseli nic řešit. Takže uvidíme, jestli to takhle hladce půjde i v závodě. Startujeme za hodinu startujeme. A ambice? Ambice dojet. Dojet a samozřejmě co nejlíp, ale ať nám vydrží technika. Bez upadlého kola. Přesně tak. Tak jsi zase v boxech. Máme za sebou kolik? 20 minut kroužení na trati. Za sebou 20 minut rychlostí 50 km v hodině, protože na trať přišla mlha a pořadatel nás nepustil na trať, nebo respektive pustil, ale ne za plného provozu. Problém je, že na sebe nevidí pořadatele v budkách. Jak vidíme naše šance do kvalifikace, až pojedeme? Když nějaká kvalifikace bude, tak to auto fakt zatáčí parádně. No tak jo, tak si držme palce. Bych to viděl jako tak někde v půlce třeba startovního polu. To by bylo super. Jeli jsme časy takový, že Ondra v kvalifikaci ve svém třetím kole zajel stejný čas jako v březnu v závodě. Já jsem chtěl zajistit jako dobrou startovní pozici. To se nám povedlo, protože když jsem na to koukal, tak jsme byli nějakých 16. z 35. Na to, že jsme v nejslabší kategorii, tak to není úplně špatný. Pak jsem abych opět vyzvihl to, že jsme v nejslabší kategorii. V nejslabší kategorii, ano. A pak jsem si do toho sednul já a dali jsme jiný brzdy než minule. Minule jsme měli Feroda DS 3000, teď tam máme keramický AT a já z toho nemám úplně dobrý pocit teda. Jsou takový pedály vyměklej a nemá cít, no. Takový jakože teď budeme ztrácet na brzdách. Minule byly brzdy skvělý, ale teď budeme ztrácet na brzdách. Martin to ještě nejel, tak Martina to zatím čeká. Možná to ani nepojedu, protože byli to přede mnou, takže mu víc. Už ty brzdy nebudou.
tady na cílovce. Velká rána na nájezdu na cílovce a trojka skončila ve svodidle. Co to mám v ruce? Jsou prstové destičky. Po nájezdu kolik? 3,5 hodin, 4. 3,5 hodiny. Takže jsme to úplně zase jako nezvládli jsme to na brzdách. Vzali jsme si keramické destičky a nevydrželi, takže jsme museli měnit brzdové destičky a z prvního místa jsme se propadli na 4. Ale máme jedno kolo na 3. místo, takže to bychom ještě mohli dát. Máme dokonce hodinu a čtvrt, to by mohlo klapnout. Po dlouhé době jsme dojeli a vlastně docela bez komplikací. Co, Ondro? Jo, skvělý to bylo. Skoro bez komplikací. Skoro. O tom si za chvíli něco ještě řekneme. Tak co dojde, ne? Jo, ale dojeli jsme konečně. Nebyděj prsty, vole, tak máme místa, jak se vidí. 11. Museli jsme měnit ty brzdy, to jsme ukazovali vlastně. Pak jsme ještě museli z lehoučka dotankovávat, protože nám to asi třeba o 5-7 minut nevyšlo. Fakt jako maličko, takže jsme ještě ztratili nějaký čas. A z prvního místa jsme spadli na 4. a nakonec jsme na 3. Myslím, že kolik tam jsou 4 kola od prvního v naší skupině. Říkám, že před brzdama byli 11. z celého startovního pódia. 11. nejslabší skupině. To nezní úplně špatně. Máme co dělat každopádně do příště. Potřebujeme vymyslet brzdy a tankování, aby jsme nemuseli tankovat tak často. To znamená, ve skupině A se na 3. místě 1-4-3-2 Racing